Já vás už nebudu dlouho přerušovat. Já pozvu další dva kandidáty, které máme. Je to nastupující generace. Oni se mi tady ztratili někde. Jsou tady, nebo přímo přede mnou. Takže je to naše nastupující generace. Je to Mirek Kochman, kterého znáte z našeho úřadu jako ekologa a on bydlí v Dobrovici, takže zastupuje Dobrovicko. A Eva Bajtalonová je, ona se vám představí sama, pracuje ve Škodovce a je z Mladé Boleslavy, takže jak už jsem předeslal, Mirek vám řekne, co by si představoval a Eva taky. Dobré odpoledne vám všem tady v Dolním City Parku. Já doufám, že busty chutnaly, už vám asi nepopřeju dobrou chuť, protože to je všechno snědený, za což jsem rád. Jenom ve stručnosti, abych vás tady dlouho nezdržoval, já jsem 4 roky pracoval na krajském úřadě, respektive na Středočeském kraji ve výboru pro životní prostředí, kde jsem měl možnost poznat, jak funguje samospráva Středočeského kraje v oblasti životního prostředí a upřímně vám řeknu, nic moc. Já jsem se zaměřil zejména na oblast odpadového hospodářství. Středočeští krajští zastupitelé, rudo-oranžová koalice, stihla schválit nový plán odpadového hospodářství, který nás do budoucna bude zavazovat zejména k tomu, že budeme muset přestat svážet odpady na komunální skládku, třeba místní, a budeme muset svážet naše odpady do Mělnicka na spalovnu, což se nám tady samozřejmě prodraží a myslím si, že to není dobře, že odpadové hospodářství tady vyřešený je, na Boleslavsku v celku komplexně, a nemyslím si, že by byl důvod doplácet na zbylou část Středočeského kraje tím, že se to bude vozit do Mělníka, bez ohledu na to, že není vyřešená infrastruktura, není vyřešená doprava. Je to složitá otázka a tomu bych se chtěl věnovat v příštích 4 letech. Já Mirkovi děkuju, on se ještě nezmínil o tom, že nám chtějí zdražit vodu, to znamená podzemní vodu, že chtějí přejít na další, to znamená teď vybírají 2 koruny za kubík vody, spodní vody, která jde na fond životního prostředí. Oni to chtějí strojnásobit, takže teď kvůli tomu vznikla diskuze ve vládě a já, protože jsem představenstvu vodovodu a kanalizací, vím, co by to znamenalo pro Boleslavsko, protože my odebíráme výhradně spodní vodu, takže by to znamenalo zdražení pro každou domácnost. Ale to už jsou otázky, kterými se budeme zabývat v takzvané ostré kampani.